Jsme na mapě Gladbeck, verze 6.03. A tím, že je vidět tramvajová křižovatka, tak mnozí tuší. Zahajuji další kratší video na téma tramvaje. Máme tentokrát neděli v 12 hodin. A to slabolinké pískání, co zní jako odletající letadlo, není letadlo, ale pozor, moje první souprava tramvají, která se mi podařila ve hře uchodit. Je to takový velice zvláštní tramvajový vozíček. Neboť, jak vidíte sami, má to pouze jeden jediný podvozek. A toto podvozek se sakra dlouhej, přes dokonce až 3 okna. No a každopádně tramvajky jsou určené spíše pro menší provozy. A ku podivu pro Gladbeck, tedy pokud nejedou lidé na fotbalový zápas, tak na ten provoz stačí. A zvlášť v neděli. Začínám tentokrát na Kennedyho place. Přiznám se, že už mě nebavilo stále začínat z toho tunelu. Nastavit to naštěstí hra umožňuje. Jak vidíte, sami mám do odjezdu 15 minut, nechal jsem se tady pro jistotu rozhodu, kdyby se mi něco semlelo. No ale pojďme se podívat na ten modílek. Zhruba v polovině října roku 2016 se začaly po YouTube objevovat videa, kde tenhle ten mazel jezdil, ať už jako solovůz, nebo takhle jako souprava. Angličani mi řekli double wagon. Naši němečtí přátelé na to mají slovo, které nejsem schopen přečíst, natož vyslovit. Každopádně beta verze tady tramvaje je teda už stažitelná, takže kdo bude hledat Unitram pro OMSI, tak najde. Vevnitř teda je to asi klasika, to znamená plastový sedačky. Nějaká ta světla. Cedule. A to je v podstatě všechno. Když se podíváme tady do vozejku, tak tady vidíte, že je trošku nešikovně skrytý jízdní řád. Je tady nějaká textura, která mi tomu překáží. A zase, tohle je moje první tramvaj, kde je skutečný jízdní řád, který známe z autobusů. Žádné napodobeniny. Krásný, pravý, tak jak je člověk zvyklý. Jsme teda na Kennedy placu. A budeme čekat. Tenhle ten panel, na rozdíl třeba od vlaku, který už jsme si taky pouštili, tak ten funguje naprosto 100%. A to dokonce až tak, že jsem si začal hrát s HOV souborem, který mám pro tramvaje. A provedl jsem takový překvápko. Tady těch čudlíků nějak zvlášť moc nefunguje. Je to popsaný manuálu, takže jakoby světla, stažení panťáku, světla v salonu, světla v kabině a tadyhle je to zase, jak jsem to chválil, tenhle tu beta verzi, tak tady musím říct, že světlo v kabině nefunguje. Ale funguje tachometr, což je naprosto úžasný. Dveře se teda otvírají jedním čudlem všechny, vždycky všechny. Co tady dělá ten kočárek, si nejsem úplně jist. Na to jsem úplně nepřišel. No, dvě důležitý kontrolky, že jo, otevřené, zavřené dveře. Tady jsou zhlášeny výstupy. Warbleky asi taky musím připomínat. No a tady máme dva řadiče. Ten pravý ovládá směr jízdy. Kdo si to nechce pamatovat, zmáčkne Dčko jako v autobuse. Tedy zapne automatiku pro jízdu vpřed. No a každopádně tady máme krásný řadítko. Tenhle ten řadič se tyko dává do kdejaký tramvaje. Je tam taková jakoby ochrana, říká se tomu tlačítko mrtvého muže. Tedy tramvaj jede pouze tehdy, pokud tenhle ten
Pokud tohle ten řadič stiskneme a přimáčkneme dolů. Tady zamáčknout a buď dopředu se rozjíždí, nebo dozadu a vlak zpomaluje. V českých tramvajích je to nastaveno tak, že když posunete dopředu jenom lehce, tak si nastavíte rychlost třeba 10 km. Tramvaj se rozjíždí tak dlouho, dokud 10 km nedostáhne. Ale co je důležitý, pak je drží. U tramvajích se zrychovačem, kdo neví, co to je, tak nechce podívat třeba na film Dáma na kolejích, starší český film, kde tramvaj řídila Jiřina Bohdalová, tak tam je zrychlovač a tam přimáčknete pedál a ta tramvaj stále zrychluje. Furt. Takže dodržovat rychlost třeba 5 km přes výpky je problém. No ale nechme povídání. Zkusme se podívat, jak nám ta tramvaj bude fungovat. Takže nečekaně mám 11 minut do odjezdu. Tak si to musím někam šoupnout. Než se ale podíváme, jak jezdí Unitram, pojďme se podívat někam jinam. Zdánlivě jsme se vrátili do jednoho z našich videí, tedy do linky 302. Kterou si teď pojedeme povzpátku oproti minulému videu, tedy od Bueru Rathausu, což je tahle ta konečná. Jak už jsem avizoval v dřívějších videích, mám puštěný jiný AI list, tedy ne autobusy, tramvaje. Ale co je hlavní? Máme lehce modifikovanou tramvaj T6B5. Neboť, jak vidíte sami, cestující nám sedí na svých místech, tak jak mají. A když se pak podíváme na nástupy, výstupy, tak už nám taky nechodí přes zdi. Přes zdi, stěny a tak dále. Každopádně mám úplně čerstvě, mám přehozené i tramvaje. Takže v celé tramvajové síti Gladbecku jezdí NF6Dčka. Tady vepředu má dokonce i správný nápis, což mě jako překvapilo, ale musíme jet. A protože si nejsem jistý, že mi ty tramvaje ještě fungují správně, tak se tam takhle ty 300 se tady vecpem do trasy. Protože se mi tu a tam stávají takové ošklivé, nepěkné věci. A to ty, že tramvaj zůstane z nějakého důvodu stát na zastávce. Tady vyšlo ta počítačem řízená. Pokud ale tramvaj NF6Dčko potkáme takhle na trase, tak si to sviští. Dost dobře. Že i s tím obyčejným T6B5 mám co dělat. Modifikace na vnějším vzhledu nic neměnila. Na to existuje repaint, který se pokusím použít v nějakém jiném videu. Neboť se chystám si nahrát další tramvajovou mapu, kde jsou 3 tramvajové linky. No a ke třem
Fungujícím tramvajím patří tři tramvajové linky, takže tím pádem je jasné, co budu točit. Tedy v okamžiku, kdy bude potřeba točit. Ale ta zastávka, nezastávka, mě trošku bere dech. Jakoby tady byla vytvořena, soudě podle těch značek pro auta, tak vidíte sami, nástup předními dveřmi už je možný. A rychle koukneme dovnitř. Samozřejmě jsem si jízdu s touhletou tramvajkou trénoval. Takže vím, že má odpich. I jaké má neduhy. Neduhy jsou tedy očekávatelné, pokud máte takhle podvozek, tak zatáčky docela vyhazujou. Ne-li potom také nějaké různé hupy na kolejích. Typicky na horizontu mám trošku problém. No. Měli někdo přijít? Nepřišel. Ano, no, opět tam máme staniční brzdu. A samozřejmě máme taky hlášení, jak jste si všimli. Hrál jsem si s hovsouborem pro tramvaje. A poměrně snadno jsem ho teda napojil do databáze Waveů pro autobusy. Takže jste slyšeli, která se hlásí na lince 380. která má v tuto chvíli zastávky stejně jako my. Hlásí tam teda slečna. Tak, a když se stane tohle, to, co se mi stalo, tak musíme trošku tady zašvindlovat. A hod si to cvaknout ještě takhle ručně. Je to taková záhadička, ale už se mi to stalo po několikátý. No a samozřejmě vidíte klasické neduhy, ale je to zase předělávaný autobus. Takže pustíte pedál a jedete. Každopádně i v neděli je vidět kolona tady vpravo. No a viděli se sami, jako byla tam 40, ani jsem se nestihl rozkoukat.
Ano, teď jste slyšeli, že jsem tuto zatáčku projel moc prudce. Samozřejmě se mi s namlouváním stanic nedařilo až tak úplně dobře. Takže teď zrovna se zjevně jedna neozvala. Tradičně se mi neozývá Grillostrás. Tuhle tu záhadu budu se tak ještě odhalit, protože je to jedna ze stanic, který tam Vavko má. No, mít 30 za křižovatkou, toho nejsem zvyklý, u žádných tramvají. Se kterými jsem až do posud jezdil. No a tady je to vidět, že ta trať není úplně rovná. A tramvaj NF6D, se kterou jsem tuto trať už taky jezdil, tak ta pouze se na kloubu trošku jakoby zavlní na tomhle hrbolu a jede dál, jakoby se nechumililo. Tohleto tramvajové prdítko tedy reaguje rambajzem. Nächste Haltestelle Berliner Brücke. Jinak teďko v tom hluku, který je venku, je slyšet i běžící klimatizace. Teda tady ještě nejde ani zapnout, ani vypnout. Vidíte, že ovládací prvky tady ani nejsou zakresleny. Jinak dveře se otvírají až příliš strojově. Není vidět, že by se nějaké z nich zpomalovaly. No ale co je důležitý, skripty chodí hladce. Teď jako podíváme na frame rate. Tak tady mám svých tradičních 20, které mívám ve hře. No ale každopádně tady to ukážu ještě moc krát. Když se podíváte, tak tady ten pán je reklama. A minule mě zmátl a zastavoval jsem tady. Tady se skutečně staví až tady na sloupku. Jako budu schválně pomalinko přidávat pedál, aby bylo vidět, že ...
že to má nějakou reakci, no a samozřejmě, jak jsem ukazoval, jak nám tam krásně funguje pedál, jsem prodal červenou. No každopádně já za chvíličku tohle video stopnu. Jinak momentálně ve sluchátkách slyším, že jak mám v tramvaji víc jak 5 lidí, tak už spolu začali diskutovat a něco se říkají.